My se snažíme o to, aby na naší fakultě to studium bylo excelentní, také k tomu vlastně už druhým rokem řešíme významný projekt, který vám později blíže představím. Chtěl bych také zdůraznit, že úspěšné absolvování doktorského studia vám otevírá široké možnosti pro uplatnění praxi do pozic vědecko-výzkumných pracovníků u Akademie věd, u různých výzkumných ústavů, ale také jako akademických pracovníků univerzit, protože získání titulu doktor je na většině univerzit základním předpokladem toho, abyste mohli třeba působit jako odborní asistenti. Také naše fakulta má základ doplňování akademických pracovníků v úspěšných doktorandech. Řada z vás bude mít možnost už během studia získat i na fakultě částečný pracovní úvazek. Toto studium je kvalitativně poněkud odlišné od těch vlastně nižších forem studia. Chtěl bych zdůraznit zejména to, že vy sice jste neustále studenty po jaksi úřední linii, ale na těch pracovištích, kde budete působit, na těch vašich vlastně domovských ústavech, už jste spíš považováni za mladší kolegy, studenty, budete se podílet i na výuce, kterou ty ústavy zajišťují, budete se podílet na jejich vědecko-výzkumné činnosti a v každém případě se od vás očekává z hlediska studia aktivní přístup. Při prezentaci v tom vstupním sále jste od inženýrky Menšové dostali tašku, která je tady malou pozorností pro vás, kde jste získali nejenom letáky k doktorskému studiu, ale i vytištěné prezentace, doporučený postup, studijní zkušební řád, propagační materiály, pozvánky na další akce a prémii navíc máte flešku, na které máte stažené veškeré tyhle dokumenty. Takže věřím, že i fleška s dokumenty vás bude provázet celý doktorský. No, my už letos pořádáme vlastně pátý ročník semináře úvodu do doktorského studia. V posledních letech vlastně jej pořádáme za přispění projektu Excelence doktorského studia. Ta účast je každým rokem vyšší a i v průběhu toho řešení projektu vidíme, že pro studenty má význam, že se lépe orientují ve studiu, lépe a více využívají nabízené možnosti projektu v rámci jehož řešení. My jsme v necelé polovině a už některé monitorovací indikátory v některých klíčových aktivitách máme splněny. Já vždy v úvodu toho semináře zdůrazňuji, že doktorské studium je pro agronomickou fakultu studium excelentní, že to je nejvyšší forma vysokoškolského vzdělávání a že vlastně studenti doktorského studia už jsou více našimi kolegy a spolupracovníci na ústavech, ve kterých vidíme naši budoucnost i z hlediska doplňování vlastně úbytku pracovníků v rámci generační výměny a chceme, aby studenti skutečně takto k doktorskému studiu přistupovali a studovali zodpovědně a aby vyvíjeli další aktivity na ústavech, což tedy považujeme za naši prioritu. Já bych si dovolila pár čísel. Z hlediska akademického roku 2012-2013 bylo do doktorského studia na agronomické fakultě podáno celkově 101 přihlášek. Bylo přijatých 74 studentů, z toho 58 studentů do prezenční formy studia, 16 studentů do kombinované formy studia. V prvním kole bylo přijato 67 studentů a na odvolání bylo přijato 7 studentů. Včera proběhly zápisy do doktorského
agronomického studia do prvního ročníku, kde se zapsalo celkově 68 studentů, 53 do prezenční formy studia, 15 do kombinované formy studia, 2 studenti jsou omluveni a velice mě těší, že na dnešním semináři je účast 63 studentů. Vzhledem k tomu, že bylo zapsáno 68 studentů, někteří dálkaři se omlouvají z důvodu svých pracovních povinností, takže opravdu tuhle akci považuji velice úspěšnou. Co mám informace od studentů, dodatečně i od starších ročníků, i teď již od studentů prvních ročníků, s kterými jsem měla možnost hovořit, jsou spokojení, akce opravdu probíhá. Pro studenty je velice pro ně zajímavé, že během toho semináře jsou v kontaktu s lidmi, kteří je budou provázet potom během celého toho doktorského studia a vědí, že během svého studia se můžou na ty kontaktní osoby obrátit. Takže když budete mít naplánovanou zkoušku až na druhák a budete na konci prváku vědět, že ho ještě zvládnete, že jste domluveni na zkoušku, stačí dát vědět na studijní oddělení, my vám tam ten předmět přidáme, aby bylo možné zadat výsledek té zkoušky, není s tím problém. Horší je, když nesplníte tu zkoušku, kterou jste si už naplánovali. No, já jsem neskutečně šťastný, že mám ucelené informace, co vlastně budu dělat, protože jsou vždycky organizačně zmatený. Uvidíme, jestli nebudu zmatený odborně. Takže je určitě dobře, že Mendlovka pořádá takový úvod do studia. Stejně ho pořádala, když jsem se sem hlásil na pregraduál. A taky to bylo rozhodně ku prospěchu věci. Ten Mendlovka je takový nejběžnější výstup. Nicméně může se stát, že v průběhu zhromažďování těch informací v rámci té startovací pozice váš vedoucí školitel nazná, že ty výsledky jsou velice zajímavé a velice cenné a že tedy bude usilovat o článek třeba vědecký z těch výsledků a vyzve vás, aby jsme třeba spracovali nebo přepracovali ještě diplomovou práci jako ten výstup na ten Mendel. Takže můžete mít ty aktivity, třeba dvě, jedna je, že jste dělali něco nového, zkoumali, studovali a druhá aktivita je, že jste doplnili ty soubory ve své dizertační a pak na diplomové práci a znova je vyhodnotili třeba s jiným pohledem nebo s jiným zaměřením. Jsem studentkou aplikované krajinné ekologie. Moje dizertační práce se bude zaměřovat na stanovování větrné eroze tady v Jihomoravském kraji. Přínos excelentského programu vidím v tom, že po dobu 2,5 měsíců jsem už analyzovala vzorky a začínala svůj výzkumný projekt. Máte možnost jako studenti doktorského studia za možností využít a myslím si, že ty možnosti kolikrát se opakují jenom jedenkrát vlastně za dobu toho vašeho studia, tak by bylo škoda je nevyužít. Už jsme se několikrát potkali s tím, že třeba se řeklo, no oni jsou teprve prváci, počkáme až do druháku, až tak nějak jako v té grantové činnosti dozrají, ale oni mezi tím už přezráli, protože už nedělí vhodní vlastně pro podávání v rámci některých těch grantových agentur. Aktivita je už rok a půl, bych řekl, realizovaná, takže vám ukážu některé konkrétní výstupy. No a tím hlavní výstupem jsou jistě semináře a s tím spojené workshopy doktorandů. Takže k těm seminářům vždycky je pozván jeden významný odborník daného oboru. Snažíme směřovat to na jeden z těch akreditovaných studijníků doktorského studia. Samozřejmě, když se nám podaří něco, co prolíná s víceoborům těm letem. No a jsme hodinovou přednáškou seznámili s nejlepšími poznatky daného oboru. Na to vždycky následuje workshop a bývá zvykem, že dva doktorandi představí
nějaké fáze rozpracování, nebo i třeba téměř hotovou svou disertační práci nebo výsledky na jiné vlastní vědecko-výzkumné činnosti. Tyto semináře na ně vždy navazují workshopy s úspěšnými řešiteli. To už neznamená, že i neúspěšní řešitelé nebo žadatelé by neměli zkušenosti. Naopak, říká se, že musíte napsat 5 až 7 projektů, tak abyste třeba jeden obdrželi. A čím víc projektů napíšete, tím budete mít víc zkušeností, i když třeba tento projekt neobdržíte a všechno se počítá do vaší budoucnosti. Vytvoření projektové skupiny. Ano, během řešení tohoto projektu potkáváme, říkáme tomu, stále stejné lidi a byli bychom rádi, kdybyste se mezi nimi objevili. To jsou lidé aktivní, to jsou lidé, co tady chtějí být úspěšní a tyto projekty podávají. Jako student aplikované krajinné ekologie bych se ráda zaměřila ve své disertační vědecké práci na moravský venkov a pohled co do sčítání lidu, které proběhlo v současné době na demografický, sociální, ekonomický a ekologický pohled na venkov, který je v podstatě na jihu Moravy, který je nám nejblíž. Co se týče dnešní konference a excelence doktorského studia a úvodu do doktorského studia, mělo to pro mě obrovský přínos, protože jsme dokonce i zvládli v excelence doktorského studia zahraniční konferenci, takže kromě navázání kontaktů se svými budoucími, už nynějšími kolegy, jsem navázala spoustu zajímavých kontaktů i ze zahraničí.